Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Moderní technologie pronikají do všech oborů a tak je zapotřebí s nimi držet krok. To platí i pro obor vzdělávání. Klatovské gymnázium pořádá dnes seminář pro pedagogické pracovníky na téma Průmysl 4.0, vzdělávání 4.0, protože se domníváme, že tohle je jedna z nosných problematik, která bude a musí zajímat naše studenty. Oni v tom budou žít, jak se to bude velice podstatně týkat. A pokud chceme kvalifikovaně jim předávat informace, připravovat je, tak musíme mít v první řadě informace sami. A proto jsme velmi rádi, že můžeme na naší škole přivítat paní doktorku Miloslavu Kopicovou, ředitelku Národního vzdělávacího fondu, kterou více ještě známe jako bývalou ministryni školství, která se této problematice velice intenzivně věnuje. Já mám samozřejmě hroznou radost, že se školy takhle vlastně sami začínají zajímat o tuto tématiku, protože to je téma, které nás nevyhnutelně čeká. Rychlý rozvoj technologií, které jsou takového rozsahu, že jim až říkáme čtvrtá průmyslová revoluce, poznamená samozřejmě velmi silným způsobem trh práce. Budou vznikat nové profese, budou zanikat některá povolání a velká řada povolání bude měnit svůj obsah. A my samozřejmě chceme, aby školy, které pracují v dlouhodobém horizontu, jejich reakce nemůže být okamžitá, než nám vyroste kvalifikovaný člověk, tak to samozřejmě trvá dlouho, tak potřebujeme, aby se školy o tuto tématiku zajímaly, aby začaly děti pomalu připravovat na to, že se budou pohybovat v jiném světě než my, že budou ve světě, který bude daleko více nejistý, jistota povolání bude pro ně poměrně vzácná. A samozřejmě snažíme se u nás v Národním vzdělávacím fondu odhadnout, jak tyto věci se budou vyvíjet, jak to téma vlastně bude intenzivní pro Českou republiku. My jsme měli to štěstí, že jsme byli součástí týmu pana profesora Maříka, který jako první připravil pro Ministerstvo průmyslu, potažmo pro vládu České republiky materiál k tématu Průmysl 4.0. No a my jsme tam zpracovávali ty měkké části, zejména zaměstnanost a částečně vzdělávání. Já jsem potom byla pozvaná na asociaci ředitelů gymnázií, kde jsem o tom hovořila, no a teď vidím, že to téma je skutečně zajímavé pro školy, mám z toho radost. A dnes bych chtěla říct, kam jsme došli, co už o tomto tématu víme. A samozřejmě slyšet z druhé strany názory zkušených pedagogů o tom, co bychom neměli zapomenout. Mnoho věcí ještě nevíme konkrétně, protože celá řada výzkumů zatím nebyla udělaná, ale samozřejmě jedna věc je naprosto jistá. IT bude všude. My musíme zkrátka děti vybavit takovými znalostmi, aby byli schopni v té konkurenci velké, která přijde, obstát. A naše země je velmi závislá na tom, jak tady působí zahraniční firmy. Je velká pravděpodobnost, že se část aktivit, které se dělaly ve třetích zemích, budou vracet. A to jsou všechno věci, které musíme dávat dohromady a vlastně na základě toho budovat novou koncepci strategie České republiky a školství zvláště. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.